Dobrý večer, přátelé. Dnes spolu začneme číst román Žila Verna Plující ostrov. Jestli jste také fanoušky sci-fi jako já, bude to pro vás úžasný náhled do tohoto fascinujícího žánru. Pustme se tedy do toho. Kapitola první. Čtyři hudebníci. Jestliže nějaká cesta špatně začne, málo kdy také dobře skončí. To měli důvod si myslet čtyři hudebníci, jejichž nástroje se válely po zemi. Kočár, do kterého museli přesednout na poslední stanici železnice, se totiž převrátil na silnici přímo nad srázem. Je někdo zraněný? Zeptal se první, když se zvedl. Já mám jenom škrábnutí, odpověděl druhý a otíral si tvář poškrábanou střepem z rozbitého skla. Já jsem odřený, hlásil třetí. Jeho žlítko ztratilo několik kapek krve. Celkem za to nebylo to tak zlé. Moje violončelo, vykřikl třetí. Doufám, že se mu nic nestalo. Pouzdra zůstala naštěstí celá. Ani violončelo, ani dvoje housle, ani viola neutrpěli žádnou újmu. Jenom je bude potřeba znovu naladit. Skvělé nástroje. Zatracená železnice nechala nás na holičkách v půli cesty, poznamenal první. Zatracený kočár vyklopil nás úplně pustině, řekl druhý. A zrovna, když se začíná stmívat, doplnil třetí. Koncert se naštěstí koná až pozítří, doplnil čtvrtý. Umělci tuto nehodu přijali vcelku veselé a ještě o ní vtipkovali. Podívejte, kočár teď vypadá jako énatci. Pinchináte, okřikl ho jeden z nich. Mám ten dojem, že je to příliš mnoho událostí v jednom klíči, pokračoval Pinchinát. Mlč, prosím tě. Udělali bychom lépe, kdybychom si věci přenesli do jiného kočáru, dokončil Pinchinát. Ano, skutečně je to mnoho událostí, bude-li se je čtenář chtít dozvědět. Celý rozhovor proběhl francouzsky, ale mohl být stejně dobře pronesen také anglicky, protože všichni čtyři, díky četným cestám po anglosaských zemích, mluvili jazykem Waltera Scotta a Coopera jako svým mateřským. Tím jazykem také oslovili kočího. Ten dobrý člověk to odnesl nejhůř, protože v okamžiku, kdy se zlomila přední osa kočáru, spadl z kozlíku. Utrpěl několik pohmožděnin, které nebyly tak nebezpečné, jako spíše bolestivé. Byl tak potlučený, že nemohl sám jít. Byla potřeba zvážit, jak by ho dopravili do nejbližší osady. Jenom zázrakem celá událost neskončila smrtí někoho z nich. Silnice vedla hornatou krajinou, těsně kolem srázů, propastí. Po pravé straně vroubily divoké řeky a přetínaly jí špatně schůdné brody. Kdyby se byl omnibus rozbil asi o 20 kroků dál, zřítil by se ze skály do propasti a nikdo by pravděpodobně nepřežil. Ať tak či tak, povoz byl naprosto nepoužitelný. Ten, který narazil hlavou na kámen, se válel na zemi a druhý měl vážně zraněné stehno. Neměli tedy povoz ani spřežení. Tyto čtyři umělce skutečně na území Dolní Kalifornie pronásledoval zlý osud. Dvě neštěstí za posledních 24 hodin. A jak by to dopadlo, kdyby nezachovali stoický klid? V té době mělo hlavní město státu, San Francisco, přímé železniční spojení se San Diegem, které se rozkládalo až u hranic původní provincie Kalifornie. A právě tam měli namířeno naši čtyři cestovatelé. Tam měli pozítří účinkovat na všeobecně očekávaném a reklamou mocně ohlašovaném koncertě. Vlak, který předevčírem vyjel ze San Francisca, měl do San Diega jet asi 15 mil, když došlo k prvnímu protitaktu. Ano, protitakt. Tak tomu říkal nejveselější z nich a všichni ten výraz od experta v oboru moc rádi převzali. Byla to nucená zastávka na stanici Peschel, kde byla trať na úseku 3 až 4 mil stržená náhlou průtrží mračen. Nebylo možné použít dráhu o 2 míle dál, protože přestupování tehdy ještě nebylo zavedené a nehoda se navíc stala sotva před několika hodinami.
Nezbývalo než počkat, až bude železnice zase sjízdná. Nebo si v nejbližším městečku najmout povoz do San Diego. Všichni čtyři byli pro druhou z možností. V sousedním městě se jim podařilo objevit starý, neohrabaný, moly prožraný a velice nepohodlný Landauer. Kočí souhlasil, když mu slíbili tučný výdělek a bez zavazadel jenom z nástrojí se vydali na cestu. Od 2 hodin odpoledne až do 7 večer cesta probíhala bez problémů. Ale v tom přišel druhý protivakt. Kočár se převrhl, a to tak nešťastně, že pro další cestu byl naprosto nepoužitelný. Všichni čtyři se najednou ocitli 20 mil od San Diego. A jak se tito čtyři hudebníci, Francouzi, rodilí Pařížané, dostali na tak dobrodružnou cestu nebezpečnými končinami Dolní Kalifornie? Nyní v několika větách vypodobníme postavy těchto čtyř virtuózů a ukážeme, jak si náhoda, ta fantastická rozehrávačka, podivně zažertovala z hrdiny této zvláštní historie. V tom roce, no, není potřeba připomínat, že asi před 20 lety, Spojené státy americké zdvojnásobily počet hvězd na své spolkové vlajce. Poté, co předtím připojili ke svému území celou Kanadu, až k nejzazším hranicím Polárního moře, území Mexika, Guatemaly, Hondurasu, Nikaragui a Kostariky, až k Panamskému průplavu, byli na vrcholu svého průmyslového a obchodního rozmachu. V té době se cítění vyvinulo i u násilnických Yankeeů, přestože jejich vlastní umělecká tvorba byla zanedbatelná a národní duch se v oboru malířství, sochařství a hudby pohyboval, no, řekněme poněkud neuhrabaně. Alespoň se u nich v širším měřítku rozvinul kladný vztah k uměleckým věcem. Za drahé peníze nakupovali obrazy starých i soudobých mistrů a zřídili soukromé a veřejné galerie a za vysoké honoráře si najímali vynikající umělce operní i dramatické, stejně jako nejtalentovanější hudebníky, a tříbili si tak svůj cit pro krásné a vznešené věci, který jim až doposud naprosto scházel. Ti, kteří se zabývali hudbou, s oblibou poslouchali vynikající opery Meyerbeera, Gannoda, Berlioce, Wagnera, Verdiho, Massea, Saint-Saëns'a a Masseneta. Právě o takové slavné skladatele druhé poloviny 19. století se zpočátku zajímala laická veřejnost Nového světa. Později došla uznání díla pronikavější a intimnější Mozarta, Haydna a Beethovena. Vrátili se totiž k pramenům vrcholného umění 18. století. Pak přišly na řadu opery a melodramata, po nich symfonie, sonáty a orchestrální súty. Právě v té době, o které je řeč, v různých státech Unie vzbudila senzaci sonáta. Každá nota byla královsky zaplacená. $20 za bílou, 10 za černou a $5 za osminkovou notu. A proto napadlo 4 vynikající hudebníky, kteří věděli o této výstřední zálibě, jít hledat úspěch a štěstí do Spojených států amerických. Byli to 4 dobří přátelé, v Paříži dobře známí absolventi konzervatoře a vysoko hodnocení na koncertech v Americe dosud málo rozšířené komorní hudby. Díla Mozarta, Beethovena, Mendelssohna, Haydna, Chopina, napsaná pro 4 smyčcové nástroje, první a druhé housle, violu a violončelo, dokázali interpretovat s neobvyklou dokonalostí, podivuhodným souladem a hlubokým citem. Nebylo to ovšem nic výjimečného, ale jaké to bylo bezchybné provedení, jaká neobyčejná virtuozita. Nebývalý úspěch této čtveřice je možné vysvětlit i tím, že v té době již ohromné harmonické a symfonické orchestry posluchače nudily. Jedno je však jisté. Hudba je uměleckým stvárněním chvění zvukových vln, ale to ještě neznamená, že se kvůli těmto vlnám musí rozpoutávat bouře. Zkrátka naši 4 hudebníci chtěli zasvětit Američany do nevýslovně sladkých požitků komorní hudby.
Společně se vydali do nového světa a do dvou let je Yankeeové zasypávali dolary a provoláváním slávy. Jejich večerní i ranní koncerty měly neobyčejně velkou návštěvnost. Koncertní čtyřlístek, jak je nazývali, si nemohl stěžovat na nedostatek bohatých posluchačů. Bez něho se neobešla žádná slavnost, žádná svatba, ani vybraná společnost či domácí zábava nebo zahradní koncert, které by ušly všeobecné pozornosti. Díky tomuto všeobecnému nadšení mohl čtyřlístek nahromadit slušné jmění, které, kdyby bylo uloženo do New Yorkské banky, by se mohlo zhodnotit na pěkný kapitál. Ale proč se nepřiznat? Pařížané v Americe hodně utráceli. Tyto krále smyčce, tyto krále čtyř strun, hromadění pokladů vůbec nezajímalo. Líbil se jim dobrodružný život, protože si byli jistí, že vždy a všude, kdekoliv mezi New Yorkem a San Franciskem, Quebecem a New Orleansem, Novým Skotskem a Texasem, najdou vlídné přijetí a slušný výdělek. Žili tak trochu bohémským životem. Jako bohémové, kteří tvoří nejstarší, nejpozoruhodnější a nejobdivovanější provincii staré dobré Francie. Nyní nastala ta správná chvíle jednoho po druhém je představit čtenářům, kteří dosud nikdy neměli a ani nebudou mít potěšení je slyšet. První houslista, Ivén, byl 32 let starý, byl střední postavy, od přírody štíhlý, s kudrnatými, kaštanovými vlasy, uhlazeným zevnějškem a velkýma černýma očima a dlouhýma rukama, které byly jako stvořené, aby se rozběhly po hmatníku jeho garnériových houslí. Měl vybrané způsoby. Rád se halil do tmavého pláště a rád nosil vysoký, hedvábný klobouk. Snad byl trochu výstřední, ale byl nejbezstarostnější z celého čtyřlístku a nejméně ze všech se staral o hmotné statky. Byl to obdivuhodný umělec. Nadšený obdivovatel krásných věcí a umělec s obrovským talentem a velkou budoucností. Fraskolin, druhý houslista, byl starý 30 let. Byl malý se sklonem k tloustnutí, který dodává na vášnivosti. Měl hnědé vlasy a vousy, mohutnou hlavu, černé oči a na nose s pohyblivým chřípím červený pruh na místě, kde nosil skřipec se zlatou obrubou, bez kterého se pro svou krátkozrakost neobešel. Byl to hodný chlapec, ochotný a úslužný, připravený se ujmout nejtěžších prací, aby ulehčil svým přátelům. Vedl čtyřlístku účty a nabádal je k šetrnosti, přestože ho nikdy neposlechli. Nebyl ani trochu žádlivý na úspěchy svého kolegy Ivéna. Chyběla mu totiž ctižádost povznést se k palpitu prvních houslí. Jinak to byl znamenitý hudebník. Nosil širák a cestovní oblek. Violista Pinchinat, všeobecně oslovovaný jeho výsost, byl ze skupiny nejmladší a nejlehkomyslnější. Bylo mu 21 let a byl to jeden z těch nenapravitelných charakterů, které zůstávají větroplachy celý život. Měl něžnou hlavu, duchaplné, stále ostražité oči, rezavé vlasy a hladkou tvář. Jazyk se mu mrštně pohyboval mezi zdravými bílými zuby. Byl velkým milovníkem slovních hříček a vtipů, stále připravený k útoku stejně jako k obraně. Mozek mu stále neúnavně pracoval, což přičítal čtení různých klíčů, jak to vyžadoval jeho nástroj. Byl skutečným klíčem k domácnosti, jako se tvrdil. Měl stále břitký humor a rád se pouštěl do vtipkování, aniž by se pozastavoval nad nepříjemnostmi, které by tím mohl svým kolegům způsobit. Proto byl často kárán a napomínán, když ho náčelník koncertního čtyřlístku uslyšel. Tím byl violončelista Sebastian Zorn, jeho náčelník uznávaný pro svůj talent i věk. Byl mu 55 let, byl malý, podsaditý a rusovlasý. Měl husté vlasy zčesané ke spánkům, štětinaté kníry přecházely v licousi vybíhající do špičky. Pleť měl jako pálená cihla. Za žučkami brýlí, které předměty dvojnásobně zvětšovaly, se leskly oči. Ruce měl tlusté, pravice ozdobená velkými prsteny na prsteníku a malíku, byla navyklá na vláčné pohyby smyčce.
Domníváme se, že tato charakteristika postačí k vylíčení člověka umělce. Odrazilo se na něm, že celých 40 let mezi koleny svíral svůj zvučný nástroj. Tento celoživotní stav měl vliv na jeho povahu. Čelisté bývají většinou mnohomluvní a zlostní, v hovoru otevření a rozmláční, nikoli však bez vtipu. Takový byl Sebastian Zorn, kterému Ivén, Frascoli a Pinchinat zcela dobrovolně svěřili vedení svého koncertního turné. Nechali ho mluvit a jednat, protože se ve všem vyznal. Na jeho panovačné chování si zvykli a smáli se pouze, když vypadl z taktu, což je umělce vystupujícího na veřejnosti politováníhodné, jak vždycky podotýkal bezohledný Pinchinat. Měl na starosti sestavování programů, určování směru cesty i korespondenci s impresárií, což umožnilo jeho podnikavé povaze projevit se na každém kroku. Nezasahoval pouze do otázek účetních, do vedení společné pokladny svěřené do péče druhého houslisty a prvního účetního, přesného a nesmělého Frascolina. Takže nyní tu máme čtyřlístek jako na dlaní. Jejich povahy se ukázaly, měli přímo originální, pak alespoň na nejvýš zajímavé. Před čtenářem se rozehraje prostý příběh a uvidíme, jakou roli v něm sehrají čtyři Pařížané, kteří na svých cestách po jednotlivých státech Unie, poté co sklidili tolik obdivu, byli uneseni. Ale neprozrazujme budoucí děj, nezrychlujme takt, jak by řekl Pinchinat, buďme trpěliví. Čtyři Pařížané, jak víme, se kolem 8 hodiny večerní nacházeli na liduprázdné cestě v Dolní Kalifornii nad troskami svého havarovaného vozu. Pinchinat, Frascolin i Ivén přijeli novou situaci naprosto klidně a ještě na ní udělali několik odbornických vtipů. Ale není se co divit, že náčelník čtyřlístku dostal záchvat vzteku, ovšem naprosto zbytečné. Co na plot? Violončelista byl horkokrevný a krev mu rychle vzkypila. Ivén o něm tvrdil, že určitě pochází z kmen vynikajících starověkých bojovníků Ajaxa a Achila. Nesmíme zapomínat, že přes veškerou rozdílnost svých povah Sebastian Zorn byl zlostný, Ivén flegmatický, Frascolin mírný a Pinchinat neobyčejně veselý. Byli výbornými přáteli a chovali se k sobě s navzájem bratrskou nákloností. Cítili se být k sobě připoutání páskou, kterou nemohl přetrhnout žádný spor, o hmotné zájmy ani žádné sobectví. Navíc byli poutáni stejným vkusem a jejich srdce, stejně jako hudební nástroje v dobré sestavě, vždycky držela akord. Zatímco Sebastian lál a prohlížel pouzdro svého violončela, jestli neutrpělo nějakou újmu, Frascolin přistoupil ke kočím. Příteli, co myslíte, že by se teď mělo dělat? Zeptal se ho. Bez povozu a koní můžeme jině čekat, odpověděl muž. Ha, čekat, jestli někdo náhodou nepřijde, zvolal Pinchinat. A co, když nikdo nepřijde? No, tak budeme někoho hledat, řekl Frascolin, který nikdy nepozbýval své praktičnosti. Kde? Rozčiloval se Sebastian Zorn a prudce pobíhal po silnici a máchal přitom rukama. Tam kde je? Odvětil kočí. No tak, kočí, řekněte něco, vmísil se do rozhovoru violončelista stále podrážděnějším tónem. Už pak je tohle nějaká odpověď, jak... Tohle nemehlo, rozbije vůz, zmrzačí si koně. A teď úplně klidně řekne, pomozte si, jak umíte. S výmluvností sebe vlastní na něj začal chrlit nekonečnou řadu zcela zbytečných výčitek. Nech to na mě, Zorné, zasáhl nakonec Frascolin. Pak se obrátil ke kočímu a zeptal se, kde teď jsme, příteli? 5 minut Frešal. Je tam železniční stanice? Ne, je to pobřežní městečko. Najdeme tam nějaký kočár? Kočár ne, snad nějakou káru. Káru taženou voli, jako za dob merovinských králů, křičel Pinchinat. Nevadí, řekl Frascolin. Zeptejte se ho raději, jestli v té díře Frešalu je nějaký hostinec, nechce se mi teď v noci někde běhat. Příteli. Je ve Frešálu nějaký hostinec? Zeptal se Frascolin.
Ano, hostinec, kde? Obyčejně přepřáháme. Do toho městečka se dostaneme po hlavní silnici? Ano. Jdeme. Oh, bylo by kruté toho dobrého muže tady v úzkostech nechat svému osudu, podotkl Pinčinát. Byl byste schopen jít, příteli, kdybychom vás vedli? Nejde to. Zůstanu raději tady u svého kočáru. Zítra za světla se tam už nějak dostanu, odpověděl kočí. Můžeme vám z Frešálu poslat pomoc? Ano, hostinský mě dobře zná a nenechá mě tu jen tak. Jdeme, zvolal violončelista a už si dával na záda pouzdro se svým nástrojem. Ještě okamžik, řekl Pinčinát. Musíme kočího odnést trochu stranou. Pokusili se ho odvést ke kraji silnice, ale protože silně pohmožděnýma nohama nevládl, Pinčinát a Fraskolín ho zvedli a položili ho pod velký strom, jehož nízké, rozložité větve nad ním tvořily zelené loubí. Jdeme! Zavolal již po třetí Sebastián Zoru, když si dvěma koženými řemeny přivázal pouzdro na záda. Jsme připraveni, řekl Fraskolín a obrátil se ke kočímu. Poslyšte, hostinský z Frešálu vám pošle pomoc, ale nepotřebujete ještě něco do té doby, příteli. Prozatím by mi přišla vhod kapka džinu, odpověděl kočí. Pokud vám ho teda ještě trochu zbylo. Pinšnátová láhev byla ještě plná a jeho výsost k takové oběti ochotně svolila. S takovou zásobou vám zevnitř nebude zima celou noc, řekl. Poslední violončelistovo zaklení přimělo společnost, aby se vydala na cestu. Byli rádi, že zavazadla nechali ve vagónu a nenaložili je sebou na kočár. Hudebníci se tak aspoň nemuseli plahočit s jejich přenášením do Frešálu, i kdyby se jejich příjezd do San Diego opozdil. Stačilo samotné pouzdro na violu a k němu navíc i violončelo. Hudebník se totiž, pokud je hoden svého jména, nikdy, ale nikdy neodloučí od svého nástroje, stejně jako voják nikdy neopustí svou zbraň nebo hlemíšť ulitu. Tak to byla první kapitola Plujícího ostrova. Doufám, že se vám líbila a že se připojíte na další díl. Uvidíme se příště.